Dobrý den, mé jméno je Tadeáš Hájek z Hájku a rád bych vám představil Univerzitu Rudolfa II. Habsburského. Pojďte se podívat, co se tu tenkrát v roce 1597 dělo. Vítejte na této alchymistické univerzitě. Budeme zde bádat a zkoumat tajemné síly přírody. Poté, co byli studenti rozděleni do univerzitních domů, na ně výdelně čekala náramná hostina. S výukou alchymie jsme začali hned druhý den ráno. Taky měla zelený, vidíš? Nikolka má krásný. Dobrý, mě to baví. Co to zelenalo? Joši. Tak vidíte, i ducha u nás občas potkáte. Ale kdo nás to právě přišel navštívit? To je strašný tady. Ticho, tady jsou, jsi trochu zmatený, tady. Studentíci, ještě musím si něco promyslet, tady s tou hvězdou. Tam byla, už tam není, večer tam byla. Studentíci, aha. Naše budoucnost. Víte, kdo já jsem? Ano, tak mi říkají. A víte, kdo jsem? Co dělám? Čím se zabývám? Alchymie a astrologie. Správně. A víte zrovna, nad čím teďka přemýšlím? Nad astrologií. Ne. Tady všude kolem nás je velké nebezpečí. I tak se jmenuje? Říkají mu černá smrt, mor. A já se snažím najít lék na tuto strašnou nemoc. Ta nemoc, kde začne, tam vypíjí skoro celé vesnice. Lidé umírají jako mouchy. Ach, je to strašné. A já jsem na pokraji objevení léku, který na tuhletu nemoc zabírá. Schází mi jedna substance, jedna ingredience. Já ji nemohu nalézt. Víte, ale ona už byla objevena. Kdysi před léty ji objevila jedna velice dobrá studentka. Jmenovala se Eufrozí. Jenže zemřela. A nikdo neví, jak tu substanci vyráběla. Ale hvězdy mi pravily, že to tajemství, jak se říká, si nevzala sebou do hrobu.
Teda možná, že ho tam v tom hrobě někde má. Ale, že někde je, že nezemřelo s ní. Já bych byl moc rád, kdybyste mě to tajemství pomohli najít. A až ho najdete, tak mě zavolejte, já si pro to tajemství rád přijdu. Ale pospěšte si, protože čím dřív to tajemství najdete, tím víc lidí zachráníte. Je to na vás, na mladých. Zachraňte svět. Ale tam stála někde. Tady stála. Tady. A kam ukazovala? Tady kam ukazovala? To asi bude. Tady je něco. Kamen. Zkuste ten velký šutr, nebo co to bylo. A co máme dělat, jenom zkoumat? A čo to? Víc dokola. Tady je něco. Nějaká propadlina, nebo něco. To pojď, já jsem tam cítil propadlina. Můžeme rozkryt celou zahradu. Takže tady by to někde mělo být. Takže hrabeme tady. Vám tak látom, ne, tohle. Hej, to šlo úplně na pohodu, vím. No, jo, tady je. Noviny? Ne. Ne. To je ukáž. Ukáž. To je? To je nějaký mokrý. Tak když to bylo... Sufrosinises fraku. Sufrosinises starokonis. Ukáž. Tady jsou další strany. Jmenuji se Eufozina. To je ono. Je tady díra. Dlouho, dokud nemáme řidkou blablabla hmotu, nyní si dokonale rozdrtíme kafiolová zrnka v moždíři a ta společně s kafiolí práškem nasypeme do směsi. Když se sloučenina píle obrátí, je lék hot. To je návod na ten lék. Jo, tady jsou přísady. Ale je to trochu starší. Jde na hnízdo, tak zub vám prozradí vaše svíce. Naše svíce? Studentka. Kde má... Panda! To opačný něco znamenalo, já to věděla. Hele, ale tohle vypadá jako oddělník. Ne. No, tak tady je taky, jo. Tak stejný takhle. Takže to je dělatče. A někdo ještě ten? To je. Moje. Kuk. Tady jsou taky stejný, takhle. Ale tenhle můj je taky křížek. To je zajímavý. Počkej. Já mám nápad, až máš toho zpnout třeba nějaký tvár. No to má. Máme zde dva bílé prášky. Na první pohled vypadají docela podobně, že jo? Dva stupky prášky. Toto já promísím a vysypu to tady do toho připraveného důlku. Co? Můžeme si napisat? Ne, to si rozhodně nemůžete. Do chemikálí se nikdy nešahá. Ne, nestane se nic s tím talířem, že? Ještě hej, ale to fakt jako vylejzá. Ty to si nějak vyzvarovalo. Hej, ale to trochu vylejzá nahoru. Zhořit nebo nezhořit. Co myslíte, když něco zapálím? Zhořit to? Jo. Jo? To tak uvidíme. Tak má tady někdo kapesník, že bychom to vyzkoušeli? Tady někdo? Tak Terka nám půjčí kapesník, výborně. Tady to se spálí. No uvidíme, jestli se spálí nebo ne. Tak, já tady zase udělám roztok, vezmu tam vodu, teď tam dáme etanol, přidáme. Tak, teď to tady zkusím zapálit od svíčky. A uvidíme, co bude dělat kapesník. Dej se zbohem. Hezky. A kapesník nám pěkně plápolá. Dej si zbohem kapesníku. Papička by měla... Myslíte, že hoří? To ne! Nehoří to vůbec! Nehoří to, protože je to na základní podobě. Je to přesně tak. Tak, Teresko, děkujeme za půjčení kapesníku. Můžeš si to zase vzít. Myslím, že je trochu teplej. Ještě trochu teplej. Máš ho ohřáte. Na univerzitě se vyučuje nejen alchymie, ale i krásné umění tance.
Kateřino. Ten první? Pan kameraman, to je pan takhle. Ale ti Američani tam, oni tam do toho spolu okurky, saláty. No to všechno si tam dá potom, jako jo. Nedělám. Ne? Takovou ranu. 3, 2, 1, teď. Dodával při výuce pozor a dobře si vše zapamatoval, tomu se pak i dobře vedlo. Nejednou totiž děti uplatnili to, co se na univerzitě naučili. Jak můžete vidět, zde se jim například náramně hodila výuka šifrování a luštění tajných zpráv. Tady není vysvětlení. Ne. Takovou zavřenou, takový čtvereček. Jo. To je to nepamatuji, já mám takovou kampou pamě. Tam můžeš. Ke startu připravit pozor. Teď. Občas bylo pořádné parno. V těch dobách si studenti užívali vodních radovánek. Potom, co studenti vykopali deník Eufroziny a nalezli v něm recept na lék proti moru, museli si ještě obstarat ingredience. Pro kafiolový prášek se museli probít hustým pralesem a obstarat skořápky z vajíček ptáka zoba, to byl úkol jen pro ty nejodvážnější. Někteří se ho tak báli, že se k němu neodvážili ani přiblížit. A zde už můžete vidět, jak se takový lektvar míchá. Už je nějaký postup. Na makovou tu. Jo, to je jako mák. Jak by si mi dají. No jasně, když by to míchali se zemí. To už uvali jste už vyhodit, ty zbývat. Svou. Ty jim to zkušku. No ale já právě. Ne, já nemíchám. Tak lžička, lžičce, to je rozdíl. Lžičce. O, to je vůně, hochu. Ale já za to nemůžu tady moc říct. Jít a zdrav, vše. Ty vůbec, o, znovu promítáme. Nyní si dokonale rozrychíme kafiolová zrnka. To je máte taky. No, míchám kašičku pro myšičku. Nakonec přidáme důležitou ingredienci a ten jsou škořápky od vajíček. A zrychíme ve chvíli, kdy se sloučenina bílé obarví je lék hotov. Pokud by se přesto nedošlo. Vajíčko. A dál to už je utržené. Tak vidíte, nevždy se lektvar podaří namíchat. Studenti museli znovu prohledat místo, kde byl deník ukryt. Zdali tam ještě něco nenajdou. Musíme až ke zdi hrabat. Tady, tady něco je. Ne! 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 Ne!
Ale teď máme opíšit nějaký kousek z to může tak pobije. No teď myslím, že je to pěkně roztrhaný. No. To je hrozně měkký papír, musíte to podhrabat. Ale ne, musíte to podhrabat. A čekalo je další překvapení. Prázdné papíry, co asi mohou skrývat za tajemství. Někteří si z loňského tábora pamatovali. Jsou fototiskový, sáska, že to budeme dělat takhle na cvičku. Musí opatrně s tím. Bylo mi lze... Takže jsme to museli potrhnout. Vyzjistit, že nikdy v noci mě sleduje ze stínu stromu či univerzity. Kdo? Univerzitní zítky vražedně se kaboně. Bojím se. Vražedně co? Vražedně se tváří. Bojím se, aby mi co si z mého co si zlého neudělal. To minulý rok, jak nám to všechno zhořelo. Takže to stačí a ty ho nahoře a to se samo objeví a nezhoří. Se bojím, že mi to chytne. Tak to nedávej tolik a hejbej s tím. Neboj, takhle nám minulý rok zhořela polovina zprávy. Jo. Ne, to byla tři čtvrtě zprávy. My jsme vyruštili asi tři písmena. No, Ano, to je nějaký divný, ne? To se poskládá. Poskládá, to nemůže být nad sebou, ne? Pustí, já tam mám písmena. Když jsi z toho začal kouřit, jak to vždycky já tu mám H nebo H. Tak to je dobrý. A co dělal jsi? Ukaž. Já nevím, nespálený. Musíš to vypřet z očí, tak to je křížený. Tak nic. Proč já jsem nešíko? Na rozluštění tajné zprávy je potřeba šifra. Na rozluštění tajné zprávy z pergamenu, který jste mohli vidět, budou potřebovat šifrovací stroj. V té době ještě netušili, kolik námahy, útrap a překážek je čeká, než se jim podaří stroj získat a zprávu rozluštit. I na rukodělné práce se mezi tou spoustou výuky našel čas. Můžeme udělat střelnici s buď s aktimeru nebo z něčeho. Budete se střelovat. Nebo tady mám ten díl, ale ten je zase rozdělat. Ještě chce někdo něco zkrátit? Ne. Já to vrže. A tu kum to jde? Tady jde pryč korálky. Já nevím, co to je. Teďka nemáme čas. Tady ty blbý. Otoč. No. Dostalo bráchovi, on zapaloval nějakou petardu, jako asi kobereček, a ne, to se prostě vyprstal. Ty petardy jsou jo, dobře. Co děláš, Nikolko? Čistím šátek. A od čeho? Od kafe. Tak to, že tam máš šátku kafe? Protože my jsme hráli hru a my jsme neměli co si do toho dát a jsem si to dala do šátky. Ne, rozhodil jsem jabko.
Minus jeden groš. Tak, teďka si zahrajeme hru, která se jmenuje Běh za světlem. Běh za světlem se to jmenuje proto, že musíte běžet v podstatě za světlem, ale ne, že poběžíte tam za nějakým světílkem, ale tady na startu, za chvíli vzplane světlo. Jako už dobře nevzplane. Teď! Na co se budu namáhat? A můžeme ještě jednou pak. No, jestli máme ještě benzín. Chvilku počkáme, až se na to pěkně rozhoří. Prosím, co je? Teď! Nedoběhne nikde. Já myslím, že tady to je on. Makej! Rychle přidej! Hoř, rychle, zasni, chcipni. Tak se rozhodni, Lumíre. Hoř, nebo zasni. A ty rychle hoře, aby to brzo vstuklo. Jsem osmej. Teďka byl poslední já. Ne já. Teď už napíšla brzo. To se bála. To jsem první nebo. To je dobrý, tam to je. Ještě jednou, Lumíre, prosím. V noci se kolem univerzity děly prapodivné věci. Co má? Tady to, jedna a to tři. A co tam bylo dál? Pak ještě L. To byla čárka. Tři L. Zamašel. Kompas, dukat, D. Právě jste viděli, jak se studentům dařilo získat informace o uložení schránek s plánkem na sestavení šifrovacího stroje. E s háčkem. Já to jsou. Tady rychle pojď, tady. Ale.
kdo nám tu nedával při výuce pozor. Na alobal se u nás holýma rukama nikdy nesahá, protože by mohl být potřen jeden. Ani jeden z domů si to nepamatoval. Je nějaká díra, si počala ten štěpeň. Díra, počkej, já to můžu být tady v těch poličkách. No, tady na pokole. Díra. Tam nic není, tam je jenom díra. Je tam něco, je tam něco. To je bordel. Je tam kulička. To je bordel. Můžu na ní sáhnout? Ne. Tam je kulička v alobalu. Je to v alobalu, kluci. A jo. Šup. To v alobalu. Mám jo! Mám to! Posvěď, jestli tam ještě něco není. Ne, ještě nic není. Je to v alobale, takže je to ono. Hele! Alespoň si pamatovali, jak se do schránek dostat a využili přitom nabitých alchymistických znalostí, jak alobal rozpustit. Za chvilku ho zašli. Ty tam šumí. Ty brdě. Už to šumí. To mizí. Ty vobo. To je něco. Ty to jde zase na ně. Jde to na tebe. Můj nos. Ty jdeš tak krok zpátky, krok. Teď je to možná do voka. Ale to úplně vypadá jako rozžavený kus železa. Jsi to udal. Já cítím úplně repelent teďka. Nikčo si to řekla pro ně. Ne, já si to řekla. To už je jedno. No ne, ty já. Proč ty mi to ukazují? Počkej, to je jasný, že to bude nějaký papír. Slibuju. Ale tady má přijít, ještě jedině. Tak ještě ne, protože to ještě nemám všechny díly. Jo. Zpráva je zavedla do podzemí k velice zajímavému přístroji. Většinou bavili vedoucí děti. Občas bavili i děti vedoucí. Právě sledujete jednu z nejdelších a nejurputnějších bitev. Ve staré tvrzi jsou prý ukryty šifrovací disky. Důležitá součást šifrovacího stroje. Jenže starou tvrz brání horda banditů a krvelačných mordýrů. Mám! Jo! 40 metrů v lese. Takže tam to vidí. To neplatí! Co ten víček polezí? Mě může bohrát. Odvážná školačka v zápalu boje vlezla do nejhorších kopří. Ale tak
tady. Ber ho, chlapce. Pozor, za náma. Jo, byla se mým takovou. Au, blbý kočku. Tady voda. Tady. Jo, tady máme. A tu. Po dobití tvrze ji mohli konečně prohledat. Našli už ale jen časem zničená torza. A to je pokouska. Studentům nezbylo, než jít navštívit Jeronýma Skotu. Dozvěděli se, že by prý snad mohl mít nákresy o něch disků, které tolik potřebovali. Nákresy měl, ale vydat je jen tak nechtěl. Uložil studentům přetěžké úkoly a dal jim na to čas, jen než dohoří svíčka. Tady je skoč. A co to pořád je za zvuk? Pozor, ti nespali ruce. Tak. Takhle ne, dáváš to právě střelí nahoru. To dáš jakhle takhle motýčkou, musíš to mít rovně, akorát k boku. Ne, do čemu. Do Filipa vyslal jsem kulešku v kotlí. Ještě trocha. Tak připravit, pozor, teď. Marťo? Jo, mám, já bych chtěl sáček, protože já jich tady mám ještě.
a vnozí taky zpět. Taky, a to mě nic jiného nedostanete. Chceš napítat brambor? Chceš napítat brambor? Já. No, já chci pít brambor. Ne, Ježa, teď jste pilný, hej. Marku, já tu taky. A tady je ještě jeden. Jo, tenhle zhodil, tenhle zachránil. No. Nejtěžším úkolem bylo porazit golema. Nikomu se to nepodařilo. Kluci, dělejte. Pouštěl takový strach, že se mu nemálo studentů obávalo vůbec postavit. Kluci, za vás je schýdů nepřeštět. Ne. Můžeme to po něm přijít na vodu? A když ho tady za tu záruč a taky ho pláč. Ona hordou si. Když ani u Jeronýma skoty neuspěli, byl jejich poslední záchranou pološílený Edward Kelly. Can I help you? How can I help you? Where is the machine? Which machine? A machine made by the man. Já věděla to, vy taky neumět můj jazyk. Já na to připravila. Jak já vám moc pomoci? Co vy potřebovat, mladý muž? Šifrovací stroj? Vy mě šifrovací stroj, já myslela. Jaký disky k tomu? My potřebujeme disky k tomu. Vy disk potřebovala, já no. Si to myslela. Jasný. Tak proč by ptala na mašina, když by potřebovala disk? No? Mašina je taky důležitá. Ale tu už by měla, mladý muž. Eufrozína byla velice chytrá a krásná žena. Raclav ji milovala. A on chtěla vědět Eufrozína secret. Secret, tajemství, Eufrozína tajemství. Ale ona mu tajemství neprozradila a tak Raclav, Eufrozína and Raclav ukradla její disk. Potom voják chytil Raclav, udělala Raclav bez hlavy a zakopala v les. Tak, and maybe you will find the disk next to his dead body. Vy možná našla ten disk
vedle mrtvého těla Raca. Zítra v noci. Goodbye. Thank you. A propukl mor. Protože se ani jednomu domu dosud nepodařil najít lék, trpěli úplně všichni. Vařit si museli z potravin, pro které podnikli dlouhou a nebezpečnou cestu na sever divokým vikingům. Tady mám to okrájet? Oškrabit to, škrabat, nekrájet. Mě to mají všichni. To není to. Tady tam ty těstoviny. A to jsou kde? Dám tam to. Víc vody. Tam potom ještě nám to pořádně nevřel. Jo, počkej, ty natáčíš. Musíme dělat, že pracujeme. Vidíte, pracujeme. A nožíkem. Ne. I když jo, tomu všechno bude... je, tak to je jedno. Dneska bude speciální guláš dětní. Abyste se... Makvická, brambory, jí. Můžu olupat mrkev, to bude lehčí. Tak, tak vidíš. Dobře, že tu tak. Mančo, je záběr na tebe. Když toto je polívka, šéf kuchařů. Podalo jenom na nožičky. Nam, výborný. Spíš do masového vývaru a ta druhá je spíš jakoby do zeleninového vývaru. Jamka, že? Tondo? No. To je guláš podle rodiny Hulmanových. Pro mě naberu vedoucí, jo? No. Jo, pro mě naberu vedoucí. Pro mě to pochutnám. A jdem degustovat. Cože? Jídlo. Čichově neutrální. To je divný. Měl být dost výrazný. Játrová omáčka s bramborem. Já už nechci, protože nemám hlas. Já budu jenom pít. Já mám strach. Fakt to nevoní nějak výrazně. Ne, já jsem čekal, že to bude nějaká výrazná vůně nebo něco, ale ne. Vyloženě jako játrová omáčka s bramborama. Na to jaký trnice. Jo, můžu ano. Můžu ochutnat. Špatně. Může být nějaká sova, kukačka. Může stejný? Kukačka. Kukačka. Mňau. Kuň. Jo! Sova dělá hů, jo? Nejčastěji. Hů! Kačka. Žaba. Všichni. I toto byl způsob, jak si v době moru opatřit potravu. Hladověli krutě. Získali snad jedinou ubohou sušenku.
Čma, je to těžký. Lech, liš, četová, spadal, jepla. Je to za ptáka. Nějaký bunga, bunga, bunga. Ještě posadně peřinku. Tady se sedni a ani se nehni. Tak, máš korálky? Mám. Tak, mě tady vysy, dobře. Tak, to do mističky. Dostaneš 4 vzorky. Mám. Tak, otevři pusu. No. Nějaký těsto. Ne, to není těsto. To se nauč. Přijdeš to? To jsou panka, panka! A co to dá? Co to je stejný? Ty to, víš? Nepokopili mi to pole, nebo... Nepokopete mi to pole. Kvělý! No ty jsi vážně, havaj, havaj, nebo co jsi? Tohle je zase, že mě to vrazí. Prostě pomkáďa. Tak tento. Mhm. Ty si nesněj a řekni mi to tvoje. Tak, tam další. Zase nějaké koření. Zase nějaké koření, jaké? Ne, hrozně moc toho koření. Máš tam toho moc koření? Ne, jakože je moc druhů, že? No. Musíš použít všechny písmenka. Všechny písmenka do jedné. Já jsem použila všechny. Ale nedopomíruje to. Správně, ale jenom jedno tvorlo, to je málo. Znovu na začátek hry. Tak a teďka tu zkus říct jenom trošku nějak souvisle ještě jednou. Teta to tu mete, mete to tu teta. Výborně. Tak, právě je tady. Můžu tři. Čtyři schody zatím. Tyhle dvě? No, ty jsou správně. Jo. No. Já už to mám, to je hodný rovný. Dej si na něj bacha. Ty už jsi tu zas? Jo. Já jsem uhodla volný mír. Tak bude tři kusů. První vzorek. Ne. Co by to mohlo být? Zasmaška. Správně, tak jedno z uhodlo. Ale to je málo. Tak, teď zkusu. Tak to málo být. Pán, vyživadecká. Rozhodně ne. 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 Tak poslední vzorek. Ale fuj, to je dobrota. Správně, tak jednu jsem hodla, ale to je málo. Takže můžeš jít na začátek. Tak hledejte tady. A konečně je to tady. Vyzvednutí šifrovacího stroje. No proč by se to mohlo rozbít? Pomalu. Podle toho je v té rakvi. Tak samozřejmě. To není rakev, to není rakev, to je měkký, to je měkký. Není, to je dřevo. No, ne, to se prohýbá. Prohýbá se to. Jo, ale jako je. Právě. Počkej, to musíme to, tady to končí. Hopi. Opatrně boky, vyhrabte boky. To je hlubu. Na stranu. Ne, tady to končí, počkej. Tak už to vedeme. Ne. Jo. Vytáhněte to ven. Tělo, to bude někde. Tady pod tímto. Tyjo. What the heck? What? To je? Lavička. Lavička. Já chci taky růžovou. Petra. To je možné. Jo, rama. Vidíte to? Já co moje? Pojďte hrabat, já jsem tu něco viděl. Pojďte prvé musí odhrabat. Počkej. Ať to ne... Taká diska. Dobrý.
Hele, tam je toho... Ale toto je těžký. Igelit. Jo, ale něčím plněný. Nevím, disk. Pozor, disk. Disk, dokud disk. Ještě, musíme dávat víc. Já mám to dát. Který, jak jsme vyhrabávali ty flašky, že to je srdce a takový víc. Popejte. Pejte tu hebku. Jo. Ale zkusíme to ještě. Pod tím křížem. Šohneme ten kříž. Jo, musím říct tady. Dobrá. Já si opak doma pověsím na stěnu. Si zakopejte. Tam už můžeme jít asi. Počkej se. Ještě to zahrabte. Tam někdo... Zahrabte, ať tam nikdo nespadne. Záznamník 360. Našli jsme flašky a byš. Ale tělo fuč. Dá si může být. To pořád se snažíme vyřešit. Ale pomocí osy. Jo, tady tohle. No. A ostatní se otáčí taky. Ne, to nefunguje. No. A jak víte, že je to tahle šipka? Já si dělám stejně klip. Není. Ty máš tyhle dvě čárky. Tak to máme křivit a dáme to na váš. Takže mi půjčíte někdo tu školu, máte tady tu školu? Aspoň, že natáčí tam to a ne mě. A dále máš mi. Po rozluštění zprávy je čekal poslední a nejdelší úkol. Tajemný labyrint, na jehož konci konečně nalezli to, co celou dobu tak zoufale hledali. Tak, milí studenti, školní rok nám uplynul a jak jsme slíbili, Tichode Brahe je zpět, abyste mu řekli výsledek svého bádání. Tak, a jestli pak jste tedy splnili nakonec to, co vás Tichode Brahe žádal? Ale určitě máte jméno, jak se jmenuje. Může mu Tichovi někdo říct? Jak jste naložili s odkazem kolegyně Eufrozíny? Co je hlavní substancí proti jedu? Plíseň rodu Štětičkovec. Plíseň rodu Štětičkovec. A myslíte, že tyhle ty léky jsou i dnes? Asi ne. Asi jo. A víte, jak se těm lékům, které jsou vlastně vyrobeny z plísní, jak se jmenují? Jak se jim říká? Ne. Slyšeli jste někdy slovo antibiotika? Jo. No, tak to jsou léky vyrobené z plísní. Za tento školní rok získali oba dva domy skoro stejně grošů. Dům staroměstský získal 837, nemýlím-li se, a dům novoměstský 840. Takže je to jenom o 3 groše, což se dá považovat za to, že jste úplně stejně. Loučím se s vámi za celou alchymistickou univerzitu i všechny její obyvatele a doufám, že příští rok zase naschledanou.